Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa a dneska mám neskutečnou radost. Proč? Protože natáčím na nový foťák. Je to zrcadlovka, je to Canon, napíšu vám to dolů do popisku, o co se jedná, co to je zač, protože už jste se mě ptali na Instagramu, takže budete to tam mít. A mám z toho neskutečnou radost, protože ta kvalita je daleko lepší než předtím, jak vidíte, není tady žádná modro-fialová barva, jak to bylo předtím, že? A ani nepotřebuju žádné softboxy, dobře svítí mě tady jenom jeden, ale celkově je tady světlo úplně nádherné a fakt mám z toho neskutečnou radost a věřím, že teďka ty videa budou daleko, daleko kvalitnější. Kdo mě ještě nesledujete na Instagramu, tak ho máte tady dole, můžete se přidat i na facebookovou stránku Blondays. A ještě na úvod videa bych strašně chtěla poděkovat instagramové stránce Blondays fanpage, kterou musíte prostě sledovat. Napíšu vám ji tady dolů k videu. Tady tato stránka je naprosto úžasná, protože vždycky mě strašně potěší, když tady její administrátorka udělá nějaký nový video edit se mnou, se Šmurlinkou, nebo dělá i vlastně s mojí sestrou. Takže za to jsem úplně nesmírně ráda, že mám až takovéto podporovatele a fanoušky. Takže moc krát děkuju za to, že tady tato stránka existuje a je to od tebe strašně moc hezké, děkuju. A já myslím, že už můžeme jít na video, nezapomeňte dát like a kdo tady jste poprvé, tak nezapomeňte odebírat, protože dalších takovýchto videí bude víc. Zatím si mějte krásně a ahoj!